Ten to unese. Ten to unese. Tam budeš žávat, no. Ahoj. Ahoj. To víš, že jsme tak dáme oříšky, pojď. Dáme sem do bedinky. Pojď. Pojď dávat, no pojď. Máš nějakou barvu novou? Házej. Házej. Co, máma? Házej. Dávno, to bylo. Ty jsi šikovnej. Nandáme to tam. Všechno nandáme. Bude to plný. To jsou voříšky. Nasypeme je tam, tak. Tak. Můžela štěkat královic psa, říkám, tak to jde Véva. No děkuju, ty mi pomáháš takhle. Tohle je nějaký plesnivý. Tak děkuju. Takhle naházíme. Na. Kam je dáme? Ty dáme sem. No děkuju. Ještě dáme další. Sem. Tam to bude. Dávej. Dávej. Až to bude plný. Tam to dávej. Děkuju, dáme sem. Jo? Děkuju. A sem. No tam to dáme taky. Tohle je špatný.